Tohle nechápu moc. To udělali lidi? Nebo to se tady občas takhle spavne lidi? Vrak lodi? Ty vole, mohli bysme na loď, ne? To postavili lidi tohle na stopro. Myslíš? Mhm. A nebo je to strom bez listí, nevím. Možná strom bez listí, že lidi to pokáceli, no proč by tohle stavil člověk, kámo? Ne, nebo se kouknul, nebo by se zabil. What the hell? Kámo, to nepostavil člověk. Je takhle deprimující, které tady to jsou. Je ta loď? LOL! Ta loď je normálně prostě ve skále, jakoby. Já, takže to byla plachta. To je podzemní loď. Vykopej to tady. Jo. To bylo jak dotečka, jako taková plachta. Jo, to byla plachta. Počkej, tak jdem dolů, pojď. Tak nejdem. Tak počkej. Tady to bude, ne? Jo, tady, pojď. Tak to vypadá skvěle. My jsme na konci ty lodi. Jo, jo. Tak vykopej tady kousek taky, rozkopej to tady prostě celý. Wow, kámo, to vypadá skvěle. A já jsem si říkal, co to je nahoře? Já jsem si právě myslel, že se někdo chtěl zabít jako. What? To by postavil z normálního dřeva, ne? A nedělal by takový elka. Stop it! Kámo, tahle vrak lodi. A úplně random, jak jsme na to narazili. Kámo, a zatím jsme nic nenašli, ne? Jakoby tady. A to je blbý, že to je takhle zazděný. To je škoda. No, to je strašná škoda, ale zajímavý, našli jsme takovouhle troskotalou loď lidi. Určitě tu musí být něco. Nic to není. Je tam někde čestka, lidi píšou na streamu. Jím jsem nic neobjevil. Našel jsem co? No počkej, ne, ale tady tohle je konec té lodi asi, bych řekl. Já to tady zkusím. No já právě vidím konec všude té lodi. Kámo, škoda, že to není spíš pod vodou, že bys to objevoval jako pod vodou. No, než... ale to bude taky něco takového. Mám to bednu. Fakt? Uka? Je v ní kompas. To je všechno? Knížky a nějaká mapa. Kompas a knížky? Nějaká mapa. Buric? Oh, mapa pokladu. Fakt? Jo? Tak dám, kámo. Dám X-ko normálně. Jo, to jsem viděl, já už jsem jednu mapu našel, ale bylo to vylutěný. A ukaž mi to, jak vypadá. Jo, a my jdeme, OK. OK, kámo, našli jsme mapu k pokladu, lidi, tak jdem tohle najít, jdem to najít, to bude cool. Jo, my jsme takhle nahoře. Počkej, já postavím schody. Au, ty vole, tady zombíku, bacha. Ani hoří. Já se skvěl tam v vodě. Stav, stav, kámo. Pojď, prosím, zdrej. Pojď za mnou. Pojď za mnou, on tě netrefí, když budeš jenom běžet. Prostě běž rovně, on tě netrefí. Kámo, mám půlku HPček. Bože, kolik jich tu je? Kámo, ještě, že jsme vyšli v noci, to by bylo ještě horší. Pojď sem, tady to je uprostřed ty vesnice. Taky, tady můžou být ty diamanty. Ty máš tu mapu? Ne, já mám tu mapu. Okay. Tak počkej, já se musím najíst. Ty jsi mi vzal bobule, já mám ještě 11 melounů. Tak počkej, my jsme úplně v rohu, já jakoby... My asi musíme... Mně přijde, že jsem furt v rohu. Au! My se nepohybujeme, počkej, musíme někudy jít, aby jsme... Jo, už, tady. Pojďme to. Jo, jdem správně, návam si. Ja, tak ty jdem špatně, musíme doleva. Pojďme si udělat loďky. Počkej, já nevím kudy. Já když jdu jakoukoliv cestu, tak se nehejdu, já se jíbe no, nahoru. No právě, tu musíš třeba 20 bloků jít, aby se spohnul trošičku. Ale ten napevný. Já udělám loďku, jo, dvě udělám. Tak jeď, za mnou. Já vidím tu mapu v ruce, ale už vidím. Jo, máš jí? Jo, už snad se close. Jo, jsme blíž. Ne, však to je... Generuje tam teď voda. Aha, tak ona nám to bude ukazovat. Ona nám to bude asi ukazovat dál a dál. Wow. Co? Tady magma bloky, kámo. A u těch magma bloků tady něco je pod tou vodou. Tam ti to stáhne dolů. Ne. Jo, tam ti stáhne dolů. To ti dělají a stáhnou tě dolů úplně. A tam je čestka, já pro ní jdu. Jo, čekám. Kámo, to je nether portál. Fakt? Jo, kámo, ty vole, tolik věcí tu je. Počkej, já mám plný věci, tak já... Jo, tohle jsem našel, tady je ještě golden block. Ty kráso, hustý. Tady máš zbytek těch obsidianů. Jo, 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 kamu to je hustý. Postavíme to? Já mám doma obsidiany. Máš brnko? Mám. Jaký? Ty máš iron už? Mně se potopila loď. Protection 2, armor plus 5. Tak, tak já jdu ještě pro ty magma bloky. Oni jsou hezký strašně doma. Kámo, to vypadá skvěle, ale tady je i zlatý blok, kámo. Ten taky chce vytěžit. Já ji nějak neposunu, pojď. Jo. Aha, tak se nevytěžím. My jsme u toho X-ka tady. To je tam, kde seš ty? No, přímo. Jsou pod náma někde. A není to tohle? Ne, to je víc vzadu, tady to je přímo jako na mě. Tak pojďme kopat. Hele, a co je tohle, tenhle blok? Kámo, to je nether portálovej blok, ale je víc fialovej. To je jako zarostlej blok normálně. Au. Ty seš pod zemí, Martine? Proč jsem pod vodou, no. Už to hledám. A není to třeba tady nahoře? Nahoře nic nebylo právě. Musím jít pod vodou. Jo, tady jsem těžil ty stromy. Jo, tak počkej, já jdu za tebou. Tady bedna. Kam já nevidím nic? Ani tvoje jméno? Kam jsi zmizel? Dobře, asi musíme někam dalšit. Já jsem pod vodou. Ale já nevidím, že? Vidíš, určitě vidíš. Nevidím.
Ty vidíš tu moji? Já nevidím, kámo. Koukni se na mapu. Tady vidím. Kdy ale jsem dostal? Jak ses tam dostal? Kopal jsem dolů. Jo, aha, a můžeš tam dýchat? Já jsem se dělal bublinku. Pojď. Pojď. Zastav to. Dělej, zastav to. Ale už to blokuješ. Ah, to byly v tom TNTčka, Irony a tady to. Ale tak je to pro. Tam vrať to, vrať to tam. Co to je? Já nevím, Heart of the Sea. To je zas pro něco asi. To by mě zajímalo, kámo, to je hustý, to je zvej poklad. To zase pokračuje, že jo? My jsme našli jsme loď, my jsme našli tohle z toho. Já se podívám, jo? To tarame. Co? Ne, já se na to nemůžu, jo, nic to nedělá. To je jako jenom nějaký klíč asi. Srdce moře. Iba trofej, zbytočné, neber to. Co? Na lidi. To fakt. Na. Přijde už mi to? Jo, na. Fakt jen trofej. Já jsem usnul. Já jsem se tak těšil, že to zase někam pokračuje nějaký klíč nebo něco. Au? Jo. Hm, pojď se vytěžit. A sakra. Pojď to vyplavem v pohodě. Pojď jedem domů asi už. Já už mám stejně plný inventář. Ale zajímavá výprava. Tohle se mi líbilo. Když už natáčím, tak pojďme se podívat do té vesničky. Jo, tam je obří kaňon v tom, takže fakt obří. Jo, tady je ta velká skála. Je to nadýchání pod vodou? Aha. Tak to je dobrý. To je moje Martina, jo? Ne, nějak to nefunguje. Kámo, Martina. Nefunguje to? Martine, já jsem se ztratil. Já jdu odevřít miner mapu. A few moments later. Yes, kámo, tady ta vesnice, tak doufám, že si ma něco vytradíme dobrýho. U nich je emeraldy, ne? Já jsem emeraldy nenašel, kámo. Já nechápu, jak to, že jsem nenašel třeba ještě emeraldy. Že jsem našel rychlejší diamanty než emeraldy. Já tady vezmu pár melounů. Díky za melouny, hoši. Třeba může dát něco jako víc, nevím. Jo, tady jenom akátovej strom. Že ty jsi to vykrat už předtím, Martina. O, sakra, zombík. Jo, tady je ta pranda, když jsem byl dobrý diamant. O, to jsem nechtěl. LOL, já vlastně když kliknu pravým na akátovej to, strom, tak mu sundám jakože kůru, jako jsem nechtěl, jsem to trošičku změnil. Oh, už to vidím, Marťas. Úplně velký. Oni mají nad kámo, oni to mají prostě přímo pod barákem. No to není jej, že to bylo random generovaný. No a tady není žádnej, podle mě všichni už umřeli. Taky myslím, že všichni kámo, všichni museli spadnout dolů, tady není ani jeden vesničan. Fuj, teď jsem mi udělal špatně, já jsem málem spadnul. Chudák slepice, ne? Jak proto to tu mají tak zarostlý, kámo? Právě těším se do toho nedru, protože tam je spoustu nových věcí, které já jsem nikdy neviděl, jako. On je nějaký modrý oheň. Jo, to jsem taky nehrál ještě, když to, tak, když už tak, tohle vydané. Tohle všechno se chce nechávat takhle na YouTube objevovat první pohled. Ta vesnice byla úplně mrtvá. Mám 9 diamantů. Už má 9 diamantů. Ty vole, ty máš víc jak já? Já jich našel, počkej. Ne, 9 jsem jich taky našel, počkej. 5? Plus 3, to je 8. No a oni mu dali ze školy výpověď. 10 jsem jich našel. Tak přátelé, pokud se vám tady to video líbilo, budu moc rád, když hodíte like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videa z Minecraftu, jako je například tohle. Pokud by vás zajímalo, jak jsem to tady dodělal, co jsem sem přidal, co jsem oddělal, tak můžete někdy přijít na stream, tam to prostě už vidíte už živě, jak to přímo mám doma. A jo, to bude asi pro dnešek všechno. Já se s váma loučím, mějte se krásně, čau.